Mimo dnešní večer se nese v italském duchu. Máš ráda Itálii? Mám jí ráda natolik, že se, počkej, skoro rok, teď, ježišmarja, skoro rok se učím italsky. No? A už umíš? Umíš něco říct? Umím, ale nebudu to dělat. Koliká ta řeč to je pro tebe? Jak se to vezme? Jakoby sedmá, ale doopravdy plyně umím jenom čtyři jazyky. A ty... Proč jsi rozhodla pro italštinu? Protože miluju Felliniho, Mastroianniho, Viscontiho a protože navazuju na svého tatínka, který se taky posledních pět let svého života snažil naučit italsky a tak mám pocit, že mu to jako dlužím, se to doučit za něj a jezdíme tam tak často, že jako vlastně mám pocit, že už bych to nějak měla umět zvládnout, vykomunikovat v tom jejich jazyce a netrápit je s angličtinou, která Italy opravdu trápí. Emo, máš učitele italského nebo jsi samouk? Učím se s italskou jeptiškou, která 25 let žije v Praze. Ráno, každý ráno udělá 70 baget, bydlí v Radotíně, sedne na vlak s dalšíma sestrama jeptiškama, jedou na hlavní nádraží, tam rozdají 70 plněných baget lidem bezdomova a pak jedou na Jungmaňák do kláštera a jsou to nejhodnější bytosti na světě a jediný příjem jejich je výuka italštiny. Tohle to je v pořadí, myslím, čtvrtá losterie, která se otevřela v České republice. Chodíš pravidelně do těchto restaurací? Nemyslím třeba do Ostravy, nebo jestli tam seš, ale tady v Praze určitě. Chodím, já jsem si zvykla na pobočku na Národce, protože ta je tak jako lokalizovaná mezi různý adresy, kde se pohybuju, takže to je šikovný spot. Já sem budu chodit taky. Mě teda dneska hrozně zaskočilo, jak obrovský to je palác. To je palác, takže za mě vede ta zadní místnost, barovo, kavárnovo, intimní, kde se dá úspěšně zapomenout na to, že jsme na Staromáku. Emo, kdo u vás vládne v kuchyni? Ten, kdo má zrovna víc času a já jsem rychlejší, takže většinou právě proto, že časově to nevychází, počítáme minuty, tak vařím častěji, ale neznamená to, že bych vařila líp. Že Jordi vaří líp? No jasně. Ne, vaříme oba výborně a každý něco jiného. Jordi dělá humusy, falafely, pečený květáky, takový jako na čas trochu náročnější recepty a já jsem ten italsko-francouzský rychlovařič. Čeká vás perný podzim? Perný podzim nás čeká, protože na přelomu září a října má Jordi naplánovaný vydání první solový desky, což se zvrtlo a budou to desky dvě, takže jedna bude anglicky, jedna bude česky a křtít to bude 30. října v Roxy a o den dřív tam má výbornou předkapelu, takže přijďte ideálně na oba dny. Myslím, že kromě tří písniček se žádná nezopakuje. My budeme jako oba na obou těch koncertech, ale jeden dnes je moje jméno a 30. října, to je ten důležitější termín, to je prostě Jordiho křest.